Mňam, mňam, mňam. Tohle to jsou naše burgery. Sašův Pink Bacon Burger a můj triple pálivej Babu Burger. Já bych se vůbec nezlobil, Báro, kdybychom si je přehodili, ale s tím asi nebudeš souhlasit. Klidně se je přehodíme. Opravdu. No jasně. A nebo halpun halp? Můžeme i halp? Budeme o tom přemýšlet. Jo. Sašo, ahoj, zdravím tě, jak se máš? Holka zlatá, po tobě se mi stýskalo, protože když tebe uvidím na jazyčku mé chuťové kalíšky, takhle zablikají radostí, protože s tebou nevím, jak je to možné při tvé útlé postavě. Je spojeno jídlo a dobroty a moje dobrá žena říká, od té doby, co jsi se s Bárou viděl, tak dokonce občas doma něco i uvaříš. No a to je velká devíza. Co budeme vařit dneska? Dneska, protože je tento nádherný den, jsem se rozhodla, že budeme společně grilovat, Sašo. Grilovat, dobře, no, přistoupím na to. Někde jsem četl, že si se dala na vegetariánskou stravu, ale to byla nějaká pomluva. Ne, vegetariánská strava pouze v případě přílohy. A my si dneska budeme dělat burgery. Mám s sebou našeho specialistu Dalibora, který pro nás má samozřejmě zvěřinu. Ten úžasný fotograf, ano, ten vařič, ano, krásný. ten. Tak to je pěkné. No, už se těším. Báro, pojď mě představit. Tak pojďme za ním, za tím naším klukem. Sašo, já jsem nelhala, Dalibor je tady. Podívej, jak mu to sluší. V celé své kráse. Pačes. Ano, krásně zarostlý chlapík, ale přitom obhospodařované. Je to dobře. Daliborku, já tě vítám také. Mám radost, že tě po téměř 2 letech vidím. Co budeme dnes připravovat? Bára mě slibovala, že to bude na grilu. Na grilu a bude to zvěřina. To je dobře. Překvapivě. Ano. A co tu máme? Z čeho budeme dělat burgery? Protože já jsem Dalibore Sašu nalákala na burgery. Burgery a budou 2 burgery. Ano. Každý si budete dělat jeden burger, originální. Aha, jo, takhle. To bude takový vtipnější vyhrává, tedy vtipnější burger vyhrává. Tak vtipnější si ty, já jsem teda hezčí a burger tak. Uvidíme. Dalibore, a jaké maso máme, jakou zvěřinu, z čeho budeme dneska dělat Máme burgery? dneska pery z divočáka, máme chlazenou zvěřinu, čerstvou, z místních lesů. Počkej, ale to koupím jenom takhle kýto, já normálně kupuju mletý, když dělám burgery doma. No, ale to se koupí mletý a mleté hovězí nebo vepřové nebo drůbeží, ale zvěřina většinou se nekupuje mletá. Doma si ji umelu, sami si ji mlete. Koupím flákotu. Dobře, takže máme divočáka. A máme srnku. A máme srnku. Divočák, to Obojí máme, toto je srnčí kyta a toto je kyta z divočáka. Jo, takhle ty jsi to přichystal tematicky, že ano. Saša je divočák a já jsem taková srnka. Přesně tak. A nebo že by to bylo dobré? To odpovídá. Prosím tě, tak takhle to přiběhlo. Takhle vypadá super zvěřina, chlazená, zachlazená, čerstvá, ale my samozřejmě na ten burger chceme mít top jakoby surovinu, takže si otevřeme z toho takovou balení, opláchneme, osušíme a ještě si ji opracujeme. OK, tak pojďme na to. Tak ukáž, já to zkusím. Hele, Sašo, podívej, jak mi to jde. No, to je nádhera. Já už budu za chvilku na vdávání. Tohle možná nějak ještě. Tak, já mám tady teda svoje maso nakrájený, očištěný, super trooper. A teď já se přiznám, já jsem ještě nikdy nemlela, já nemám ani tady ten přístroj. Super. Ani neviděl takový. To je jenom základní robot, na kterém krásně si v rychlosti. Tohle je základní robot, to je podle mě Iron Man, to je Avenger všech mlýnků. No výborně, ten umí všechno. Dáme to na plný CRS. A já to dávám prostě sem nahoru? Já ti to podržím, ty si tam dávej maso. Dobře. Já ti ho tam budu takhle. Hele, už jede. Počkej, to je rychlovka. A podívej se, jak nádherně ta surovina vypadá. Nemáme tam žádný šlachy, blány, nemáme tam to, co nechceme. Jak píše slavikář, máma mele maso, v tomto případě je to tedy pan Dalibor. No Báro, to podstatné jsme viděli, já myslím, že na Dalibora je spoleh, je to bezpečné. Já myslím, že bychom se mohli jít sednout ke stolu a počkat, až Dalibor dochutí, no ano, dogriluje. To je skvělý nápad. Ne, my si zatím budeme vyprávět. Ne, teď právě přichází ta správná chvíle pro vás. Vy si ten burger dochutíte podle sebe, jako každý bude chtít, já tady budu jako poradce jenom. To nám nikdo neřekl. Když byste potřebovali, já vám poradím rád, ale teď je to na vás. Hele, já bych si udělala takový pikantní, já mám ráda, když to trošku kope. Výborně, tak tam použijeme. Ty tež mám rád pikantní, ale šel bych tedy o podpatek níž, to bych vynechal, ano. Tak, ano. To má Bára. Tak, já tady vidím, že
je Worcester, to je taková záležitost, Výborně, ten se dá použít. Dávám téměř do všeho, kromě kafe teda, tam bych to nedal. Musíte už... Bára si správně chystá ingredience, které se jí líbí. Česnek, šalotka, perfekt. Ovšem já vím, že Worcester bývá zrádná záležitost, tak to dám. Tak to dám. Tak lžičku. Takhle lžička, Perfekt. malá lžička, vidíš, to je... Správný odhad. Dej tam tak hrst. Co bys ještě doporučoval? No určitě to musí být osolený a okořeněný něčím. Takže tady máme citronový pepř, mlýnek. Citronový pepř, Perfekt. ano. Zručný kuchař umí s mlýnkem. No, člověče, není to legrace. Výborně. Sašo, přichází ten čas, kdy jde maso na grill. A proto tě pasuji na rytíře syčícího řádu že takhle přesně udělá maso na grillu. Tak. Ano, Báro, děkuji ti za důvěru ve mě vloženou. Doufám, že ji nesklameš. Tak, já jdu na to. Počkej, já mám ještě takový trik od Dalibora, Aha. že to ještě ti to takhle To potřebuje je tím důležité. špekem. Ano, aby se to Aby se nepřipalovalo. tě nepřichytilo. Takže já ti tady dám takovou Ty jsi tučnou moudrá vrstvu. žena. Já tedy jdu na svůj burger. Ano. Je to burger brusinkový. Šup ho tam, Tak. ten syčel. No, jak jsi předpověděla? Přesně, Tak se také jako kdybys stalo. byl rytíř syčícího řádu prostě. Hele, já ho tam udělám takhle. Ašky, no to je velký rozdíl. A já bych tam pokladl trošičku té slaniny, Dej si. protože ty půjdeš do Já půjdu do sýra. sýrů. To jsem slyšel, ano. Z tvých vlastních úst. A já sýry nemusím, tak zase Takže budu to trošku bude slaninový. Sašův bacon burger. A Tak já ho dobře. teď zakleju tady. To musíš, samozřejmě. Hugače. Počkej, já udělám takovej ten tanec s česnekem a s obracečkou. Hugačaga, hugačaga. Kde jsi to trénovala, toto? U Indiánů. To vás jsem viděla na TikToku. A Hajo. Dalibore, už jdeme pomalu, ale jistě do finále. Chtělo by to asi dip, ne? Určitě něco ještě tam by to sneslo nějakou složku, která by to zvláštnila. Nějakou To znamená dip, pikantnost. Ano. eventuálně nějaká majonéza pikantní, třeba v případě Báry. No, majonéza někdy bývá těžká, ale dá se to zlehčit Určitě. tady tím bílým jogurtem. Můžu Otevřít? načnout? Ano. Sašo, ty takhle dietně, jo, jogurt. No, člověče, někdy je to zapotřebí. Ale neboj se, taky tam dám Doporučuji 2 žíce. 2 lžíce. Perfekt. Taky tam dám majonézu. No dobře, Žíce dobře. majonézy. Ano. Už jsem se bála. 1:2? Jedna stačí. Ano, dobře. A Šup. milá Báro, je to tvoje? Tak já si dám taky majonézu. Taky majonézu. Kolik si mám dát já majonézy, Dalibore? 150 gramů. Máš ve To boku. budou 2 To máš ve lžičce. velkou. A teď mi řekni, možná, že bych použil brusinky, i když teda mám brusinkový. No to by bylo výborný spojení. Spojení? Brusinky v burgeru a ještě v tom dipu. Můžu? Určitě. Krásně vonící. Takže ty už se do toho Ale to je dostáváš, špatný, do toho to je nevíš. špatný. Tak, mám našleháno, A myslím můžeš si. si i ochutnat No to je průběžně, pravda. jestli ti to vyhovuje, jestli to Ano. můžeš přisolit, překyselit. Víc brusinek. Brusinek určitě ne víc. To dám málo pálivý. Možná trošku citronu ještě bych přidal, ano. Můžu tady hodit očko? Já to mám málo kyslý. No ty jsi taková majonézovější. Já jsem přece Jenom jenom... si do chutí, podle chuti. Já jsem přece jenom trošku ten jogurtový, no. A už asi nemám žádný nápad, co bych tam dala. No tak je ti to Podle málo? mě takhle je to v pohodě. Já jsem si, že budu ještě kreativnější, ale zase jsem říkala, že když to pak ještě budeme muset jíst. To už by bylo moc štěstí najednou. Báro, můžu se také pustit do toho,
že bych zadipoval trochu. Jo, zadipuj. Zadipuju, no. Takže to je Sašův Pink Bacon Burger z divočáka. Divočák, aby mě neutek někam. Přesně. A můžu na to ještě takhle? No můžeš, jasný, co bys nemohl. No, takže fakt na to nechci říct zelenýho. Báro, ty jsi kouzelná, můžu to přiklopit? Jasný, přiklápím. Přiklápím a zajistíme. My máme takový zajišťovadlo. Jo. A do tygra. Zajištěno. To budeš jíst i s tím pekínkem. Přestěhováno. A ještě takhle udělám. Čik, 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 dapě. Jakže? Takhle. Čik, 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 dapě. Čik, dapě. Báro, ty máš zkus, jaký měl můj pitbull. Jsem nečekala, že se mi tak povede. Já myslím, když poválím po jazyku, jsem trošku od toho dipu, ale jinak je to výborný. No, tak to je skvělý. Dopadlo to výborně. Děkuju. Dalibore, děkujeme za dnešní krásný den u grilu. Já děkuji za setkání s vámi a za to, že jsem vám pomohl tady vytvořit takový kreativní díla. Já myslím, že to bylo nádherné odpoledne. Přesně tak. Souhlasím s vámi. Dávám nám hlavní cíl, abychom se příště viděli dřív. Výborně, potkáme se zase někdy. Díky.